Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka. No, vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře, láska k práci, princip dole. Budování, fantazie, jako syntéza, výsledek, pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne. Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle, cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Tak a nyní jsem tady pro pany. Zdravím. A pany, stejně jako u ostatních, začnu věštbou Shenshu, kterou mám tady v telefonu. Neboť orakulum jako takové jsem si ještě nepořídil. Třeba na něj časem uspořím. Ale v každém případě, co vám chce sdělit Shenshu? Dobře. Jsem si zavřel překladač, ale nahodím si ho tady pro jistotu. Trošku mi ta věžba připomíná z první dobrou píseň ten suhdolský rybník, ten je hluboký. Ten suhdolský rybník, ten je hluboký, letěli jsou přes něj husy divoký. Protože husy a kachny tady jsou takovým jako tématem, kdy husy se vrací z dalekých jezer a do svého domova. Po dokončení velké práce, rychlý návrat. Neuč kuřata a kachny soutěžit mezi sebou. Malí lidé. Malí lidé. Napodobují velké lidi. Může je to naučit tomu samému. A výsledek bude docela složitá angličtina na mě. A výsledek bude vzájemně potvrzující. Dělej, co potřebuješ dělat a pokroč kupředu. I když každý zpívá. Chválu na tebe, nebo jak se to řekne česky, i když každý pije chválu na tebe, posuň se kupředu. Takže tady jasně jako kdyby chtěla věžba říct něco v tom duchu, neusni na vavřínech, a já si to tady asi tak nějak zapíšu, milé pany, neusněte na vavřínech. Nedejte se ukolébat písní těch, kteří pějí neustále na vás chválu. A zlepšujte se. Musím říct, že ona ta věžba není vůbec těžká, ale jako jedna z mála, které tady jakoby jsem zatím měl, tak mi přišla hodně těžká na překlad, nebo jestli jsem už unavený. A stejně jako ostatním, vám vytáhnu kartu Staratu Grálu a vyšel tady Melchizedek. Podívejte se na něj. A já ho přečtu, protože to, co mi chodilo a proč to tady vlastně čtu, je z toho důvodu, že mi chodilo, co je psáno, to je dáno. A teprve pak to mám jako kdyby vyložit. Melchizedek. Tak. Nádvoří Šalamounova a Sabina paláce obklopují vysoké zdi, v nichž se otevírají dveře, takže je jimi vidět krajina v pozadí.
Na nádvoří stojí prostý krychlový oltář z černého mramoru, na němž spočívá zelený kámen, který má mocnou auru. Z jedné strany stojí kněz Melchizedek. Jeho pohled je vážný a zračí se v něm záměr. V rukou má širokou mělkou nádobu, plnou vody. Vylévá vodu na kámen. Vpředu klečí na jednom koleni hledač grálu a hledí ke kameni a ke knězi. A já se to tady zastavím a za chvilku jsem zpátky. Tak jsem video zastavil. A za chvíli je druhý den. Ježíšek, já jsem byl unavený včera u té vaší věžby. Na mě to tak padlo. A myslel jsem si, že mi pomůže se na chvilinku zvednout. Teď je druhý den a musím vám povědět, že dneska jsem se probudil tak zmlácený, jako kdyby mě někdo mlátil baseballovou pálkou celou noc do kotníku, do kolen, do rukou, mě tak bolí ruce. A říkal jsem si, co to je, jako, co to je za energie. A říkám, no ale není to náhoda, že zrovna u pan se mi tohle to děje. To není náhoda. Tak, pany, jdeme to dočíst. Poprvé se o Melchizedekovi dozvídáme v biblické tradici jako o arciknězi a králi Salemu. V knize Genesis 14:18 se o něm říká, že požehnal patriarchovi Abrahamovi a vyšel z chrámu, aby obětoval chléb a víno. To se považuje za předobraz pozdější eucharistické oběti a Melchizedek je tak jedním z nejdůležitějších biblických předchůdců Krista. Toho zase spojuje s hlubšími křesťanskými mystérii grálu, o kterém se praví, že obsahuje krev Ježíše a byl použit ke slavení první eucharistie. Já se teď směju, protože když to čtu, tak mě naplňuje zase taková lehkost pro změnu. V novozákonní epištole Židům 7:1-2 je Melchizedek označován titulem král spravedlnosti a král míru a to vedlo k tomu, že některé autority ho ztotožňovaly s archandělem Michaelem. To vše z něj činí velice mocnou a prastarou sílu a jeho přítomnost v jakémkoliv tarotovém výkladu znamená požehnání vykladači i jeho cílům. Na obrázku vylévá Melchizedek vodu na zelený kámen, jenž představuje grál v jeho nejpřírodnějším aspektu. V artušovských mýtech tento akt obecně předjímá dobrodružství, které vede k transformaci. A otázka grálu, jakou máš předvídavost? Což je zajímavý, protože když jsem včera ulehnul, tuhle otázku jsem si položil a zabýval jsem se jí celou noc. Ani bych si teda uvědomil, že jsem to tady včera viděl, jo, ale je to hodně zajímavé. Tato karta má mnoho společného s duchovní pohostinností, se štědrostí vůči všem věřícím. Melchizedek představuje učitele inspirátora, který přichází, aby všechny hledače vedl krok za krokem a předal jim moudrost a požehnání na jejich cestě. Nabízí nejen požehnání ducha, nýbrž i praktickou moudrost a vedení. Jeho přítomnost ve výkladu naznačuje příležitost poznávat a růst. Karta rovněž představuje důležitost učení se, bez něhož by nikdo, kdo se vydává na velké hledání, nemohl pokročit dál. Dále může znamenat požehnání milosti, laskavosti, míru a odpuštění, jak pro hledače, tak i pro ostatní. Tradice, inspirace, pochopení, rada, transformace. A teď vám řeknu ještě jedno tajemství, jo? Já jsem myslel, že to video prostě přetočím od začátku a dokonce jsem tady vyškrt i to neusnete na vavřínech. Takže neusněte na vavřínech, řekněme s touhle kartou, která vám žehná, dává logiku. A pomocná ruka, láska k práci, fantazie, já bych řekl, že do toho obrazu to jako zapadá. A chtěl jsem vám říct ještě jednu věc. Ještě jednu věc jsem v noci měl na mysli.
A jedna věc se mi tam pořád vracela, a asi to taky není náhoda, tak to zmíním, že ten, kdo ve vaší pohostěnosti, ve vaší domácnosti, ve vašem chrámu, ve vaší štědrosti vám něco skritizuje, a může to být někdo z davu všech věřících, řekněme, kdo ty věci má prostě jinak, mějte tam na paměti, že i když se vám to nelíbí, a to, co říká, i když to vyznívá netaktně, důvod, proč to ten člověk říká, je, že nechce být za pokrytce. Že on by mohl zvolit to, že pomlčí, to, že se tomu vyhne obloukem, ale on radši řekne upřímně, co si myslí, i když to není košer. Rozumíme si? To je informace, která mi tam chodila v noci a říkala se mi, proč já ji tady řeším. Jo? A přijde mi, že to pokrytectví je klíč. Nechtít být pokrytcem. Že bychom se na něj za to mohli zlobit, že nám něco pohanil, že řekl, že to, co jsme uvařili, není vůbec dobrý, že mu to nechutná, něco odloží, nebo nám řekne, že to vůbec jíst nebude, protože to odporuje jeho víře, nebo cokoliv. Cokoliv vám ten dotyčný řekne, způsobí to u vás takový pocit, tak je to v pořádku, že to řek? A můžete mu poděkovat za upřímnost. A předejdete tomu, že byste to dál řešili, třeba dalších 14 dní v sobě. Poděkujte mu rovnou za upřímnost. Tak. Taková je vaše věštba. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.